Dámy a pánové, naším dalším hostem je Luděk Hrdlička. Tady, pane doktore, malej prezent pro vás. Děkuji. Já jsem zvyklý navíc. Jo. Pane Krauzi, já jsem se doslechl o tom vašem kremačním jubileu. Ano, ano. Dožil jste se ho v neskutečné fyzické a duševní sejžesti. Ano. Tak jsem si dovolil malý dárek ze zahrádky lékařské. Nemůžu se rovnat tady s plamenometem, ale... Tady je taková soutěž dneska, kdo dá lepší dárek. Jo. Tak já se svojí bábovkou teda to opravdu je teda první úplně... Asi budete třetí. No to asi vypadá. Takhle to vypadá. Zatím koukám, že to má černý rámeček, to je možná parte. Ježišmarja, to je moje střevo. To jste vy, no zevnitř. Jste krásně zdravý a ideálně vyprázdněný. Úplně, podívejte, to je kukuč, co? To je kukuč, já totiž byl u pana doktora na tomto, na kolonoskopii, že jo? Prosím vás, to jsem se chtěl zeptat, ty vyšetření toho vašeho... Tohle je nádherný. Člověk by nevěřil, že má v sobě tak nádherný orgány. Adéla dělá... No, moc pěkně. No ne, tak to vyšetření... No, nechtěl bych vidět vaše. Já myslím, že Adélu to také čeká, protože tady jo? Je současný pacient, bývalý pacient, budoucí no. Pacient. Ne, já bych to vyšetření cítím se jako v ordinaci tady. No, ale... Ne, ale počkejte, ona... Jedna věc je ten váš obor, to znamená, to je gastro... Gastroenterologie je jeden z nejkrásnějších oborů medicíny. Možná no, ale je to takový hadicový obor. Jako... Jako... Do pusy... Dva otvory. Vstupy. A dává se to pořád? Mě, já když jsem to poprvé zažil, tak já myslel, že jde kropit zahradu ten doktor a o čo? Dává se to pořád v České republice třeba 250 tisíckrát ročně. No, ale já jsem kdysi dostal dopis jako od všeobecné pojišťovny nebo od koho, abych si nechal vyšetřit střevo nebo že zemřu a že mi to stát zaplatí, což mě na tom lákalo. Ale pak jsem na to zapomněl a pak to přišlo další rok znova, až jsem na to šel a teď jsem na to šel znova. Ale říkal jsem si, má to význam, že to ten stát dělá? Má to neuvěřitelný význam. Jo. To je jedna z nejlepších segmentů naší práce, ten preventivní screeningový program. A my jsme v tom byli, ale my jsme na to střevo umírali hodně v Evropě. My jsme, ten program funguje asi 20 let no. A předtím my jsme byli... No 20 let chodím, no. Jo. Děláte dobře. Ale my jsme předtím byli třeba druhý nejhorší v Evropě, třetí na světě a díky tomu programu ten výskyt těch nádorů za 20 let se snížil o třetinu a úmrtnost o 45% a teď jsme třeba 25. 26. na světě. Jo, to má takový dopad? Má to ohromný dopad. Tak to je fantastický. Vy jste byl Kazmo? Mladý ještě. Proč? Jsem mladý, přesto pan doktor Hrdlička je i můj doktor. Jo? Jo. No tak my vidíte. Známe, my jsme no, tak... kámoši, bros. Tak to já mu dám ještě prachy. Já vám nechci dávat ty potrhaný, když oni vám to pance vymění, ale... Tak tady já jsem mu to dával jako za sebe a to, když Kazma k vám chodí. Tak u těch zážitků, pan doktor mi teda zprostředkoval jeden z nejzajímavějších zážitků vůbec, že jsem od tam odcházel a říkal jsem si, wow, nic prostě jinýho už v životě nezažiju, jako divnějšího, že to je funky vyšetření, fakt teda... No funky, no. Perfektně, no. A od kolika let se to dělá? Od kolika let se to dělá? Ne, jako kolik mi pane musí doktore. Být? Třeba v té prevenci od 50 let. Já vlastně nevím, to vás ještě čeká v daleké budoucnosti nejspíš. Ale jako standardně od 50 let. A mně přijde dopis? No, tak
jako... schránky. Když tak my vám ho s Kazmou napíšem asi. Já myslím, že Adélo, dík doktorovi. Nejdřív vás pozve váš praktik nebo gynekolog a pak vám přijde dopis od ministra, když nepřijdete. Pak další výhružný dopis. Takhle vážný, fakt. No, je to věc závažná. Od ministra? Od ministra zdravotnictví. No, to přišlo mně, proto jsem šel. No? Já taky. Tak píče ministr, tak jdu. Ale... Od Adama mi to přišlo. Od ale na druhou stranu, my žijeme v době, kdy všichni pijí a chránějí si to zdraví a tak dále, což je určitě dobře. Ale zase si říkám, jestli se nestane, že k vám chodí často lidi jenom si vlastně pro takové vyšetření, jak bych to řekl lidově, s každou blbostí? Často se to stane. Často? Často se to stane. A co stane? To je, plynatost a tyhle ty... Jo, to jsou takový ty pro nás neúplně atraktivní pacienti. Pardon, a promiňte, a co je nejlepší na plynatost, aby člověk vám nemusel teda? Znáte to, najednou nemůžete ani jít a tak, no. Jasně, no, tak... Tak jsou na to různý čaje přírodní. Čaje, no dobře, ideálně, nemůžu když se nebudete stravovat tučně, nebudete pít. Ne, tak vente to, že už jsem se stravoval, že jsem v kritickém stavu někde ve společnosti a cítím, že splynování je velký. Tak musíte odejít třeba to vím, na toaletu a tam si ulevit. No to mluvíte o klasice. Na to nepotřebujete doktora, ne? No ale já myslím, jestli je něco, nějaký způsob přípravek, tabletka. Přípravky jsou, ale ne, ideálně fungují. A je takový, já vám pak dám recepturu na speciální čaj z 6 klacků. A byly na ten jak funguje... Jak se jmenuje? To se jmenuje po tak docentovi Mališovi, Mališův čaj a ten Mališu. Je báječný. Jo, mm-hmm. No co znamená, já když tohle přijde, tak budu mít ve sklenici a pusy srknout? No, musíte hodně ho vypít. Hodně. Lepší je jít na tu toaletu. Jako. To je ne, tak ale na druhou stranu, když už ten plyn jako máte, on musí odejít. To je jasný. No. A změna skupenství není možná. Ne. No, že bych to vymočil nebo něco takového. Ne. Nebo vybublal nějak, ne? Já myslím, že ne. Že ten plyn tam je. Ty bych brčkem se... dělal, že piju a vypouštěl to naopak. No ne, že bych to skapalnil. Tak by to nešlo. Ne. No ne, to nejde. Ne. No a co vy teda doporučujete, když lidi chodí s těma, kdy se teda má jít na tu kolonoskopii? Jednak od věku? Jako pravidelně od věku v rámci toho screeningu a pak, když ten pacient má nějaký... Má obtíže, které můžou signalizovat závažnější chorobu. To znamená průjmy, které nepřejdou, 14 dní, 3 týdny, měsíc a nemizí, nebo je tam nějaká podivná příměs ve stolici, hlen, krev, ten pacient hubne a změní se mu charakter stolice, tak to je chvíle, kdyby měl přijít za tím lékařem. No a mluví se o tom, že střevo je mozek organismu dneska a tak dále. No tak co mám teda dělat, aby bylo spokojený jako? Tak ideálně hýbat se. No. Opravdu jako nemít nadváhu, mít hodně pohybu. Čili mám chodit po pokoji, aby bylo spokojený. Já bych chodil venku, nebo po městě, venku, no, pohrát, dobře. Hýbat se, no. Hýbat se, cvičit. A proč? Co ono dělá, když já se a procházím? A to střevo je takový aktivnější. Takže se pohupuje. No a navíc nebudete obézní a to je ne, taky... Ale co dělá to střevo, když jdu? Se houpe? Máte psa? Ne. Ne, škoda. Pošel. Tak když něco měl se střevama, tak když psa vezmete na procházku, co on udělá, vyprázdní se. Tak to střevo mu začne fungovat. No to já se vyprázdním, aniž bych jako šel na procházku. Tak choďte na procházky, hýbejte se, udržujte si tělesnou hmotnost, ano. To asi se vám daří docela dobře. No, tak jo. A jestli pokud možno zdravě, no, zdravě všeho sbírou, tak taková... Tak jinak. Tak lidově. Dobře. Nejhorší na prdy je co? Nejhorší na prdy je tlustý maso. Tlustý maso. Množství syrový zeleniny. Jo. A 8 piv. 8. 7 nevadí. 7 stačí. To je nejhorší? No, jako potom je plyn. Jo. To známe všichni. No, ale vy máte dneska takový už moderní přístroje, že vlastně to vůbec nebolí, člověk to vůbec neví. Zmírnila se i, bych řekl, ta dieta předtím, že není tak strašně jako přísná. Jako bylo to dřív, že jste neměli jíst vůbec nic? Bylo to třeba dřív jako týdenní dieta. Teď je taková, jako, že do toho posledního dne před vyšetřením přece jenom něco můžete. Jo, ale pak se pije to... Krutější. Pak se pije to svinstvo vaše. Jo. No, ale to je ale odporný. Tak se koukněte na ten obrázek. No. A tady jste měl, víte co, všude, stolici.
tom. Jsem měl, jo. No a teď co tam je? A kde je ta stolice? No tu jste přece dostal ven. Tím výplachem? No, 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 no. Aha. No a to jsem to nablejskal pro vás. Jo. Pane doktore, to má někdo zaprasenější uši než já střevo. To každopádně. To se podívejte, abych mohl normálně poslouchat střevem. A mě skoro vidět až do hlavy, jako. A tam jsou zatáčky. Tam je zatáčka, no škoda, jinak bych viděl až do krku, ne? Tohle je někde tady a my ještě tady, musíme projít takhle, takhle, takhle. A sem. Jo, vy se tam brouzdáte. My se tam brouzdáme, kličkujeme, je to, někdy to je složitější. On, když je to jako zvrácený pacient, tak se na to může dívat, že jo? Na monitor. Může, může. No. Někdo rád. A vy jste si, pane doktore, už projel své střeva? Já sám ne. No ale, ale. Dva kolegové se na mě vystřídali. Jako? Ano, kamarádi. Kamarádi? Bylo to fajn. Oni vás prohlídli, jo? Jo, vy když máte volno, tak se projedete vlastně. Bylo to opravdu... Ono to opravdu bylo ve volnu. My jsme si udělali takovou pracovní sobotu na podzim minulý rok a já jsem vyšetřoval asi 4 kamarády a pak ten poslední vyšetřoval mě. Takový hezký víkend mezi chlapama. Jo, jo, jo. Byla tam jedna kolegyně, kterou zdravím tímto a... A ta se na to pak vyprdla, ne? Ne. Ta jela domů, ta nečekala úplně na závěr, ale bylo to složitější u ní. Jo. No, no ale nicméně mě jste moc potěšil tím, jak statisticky jsme se vylepšili. Zázrak. Zázrak? Je to jeden z nejlépe fungujících preventivních programů na světě. Opravdu, ten náš český? Ten náš český, ale... Prosím vás, tak stále, na to pojďte. No jasně, stále prostě těch pacientů nechodí tolik, kolik by měli. Velká část to zmuchlá ten dopis, nebo no poslouchá z toho praktika. Tady vidíte, že Jeníček i Ivanka to zvládli krásně, byli spokojení, líbilo se to. No já teď s fotkou jsem úplně nadšený. A to slibte lidem, že každý tisícátej dostane. Takže prosím, odložte respekt stud a přijďte. Vyplatí se to. To by mohl ten, co vyhraje potom. Kazmo, až vyhraje ten 22 milionů, tak zdarma kolonoskopii ještě. U pana doktora Hrdečky. Milion a kolonoskopii. Jo, protože to má větší hodnotu ještě než tě 22 milionů. No, rozhodně. Luděk Hrdlička! Dámy a pánové, vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na Skanoubu tady v divadle Arca nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.